Ahoj, vážení přátelé, vás vítám u 13. epizody z hry Transport Fever 2. Máme tady expresní linku Jihlava Brno, České Budějovice, jak se ptali, takže si to vychutnáme a dneska se podíváme, jak samozřejmě si tí lince daří. A budeme dělat velkou expanzi, máme rok 38, tady projíždíme krásně novou zástavbou Jihlavy, úplně exkluzivitka. Sjedeme na pravou stranu, zelená svítí na semaforu, tak teď ještě ano, závory tady. Druhá odloučená lokalita Jihlavy, krásně most přes řeku Jihlavu, tam nějaký kebab či něco takového. No, každopádně dneska, ukáž, kolik je vůbec lidí vezeme, no. Mohlo by to být i lepší, i horší automatické ukládání. Takže vás vítám, samozřejmě děkuji za vaši podporu, přízeň a odezvu, úpešky směřuji do Brna. Podíváme se pěkně do Brna, já vám to samozřejmě asi zrychlím, mě spíš jde o ten příjezd na nádraží, kolik tam bude čekat lidí, ale pak se vrhneme zpátky zase do Českých Budějovic. Kdyby jsem chtěl, tam je ten, jak je to zvýšen, ten přejezd, to je kvůli bezpečnosti. Kdyby jsem chtěl dneska rozšířit asi linku do Lince možná a celkově bych chtěl možná první nákladní vlaky už taky spustit. Ukážeme si to, teď si vychutnáme jízdu naším expresem do Brna. Do Brna cesta dlouhá je, ale už se tam blížíme. Tady máme první říčku, tady máme okrajovou část Brna. Jsem tady tu trať celkově hodně zvýšil, no, ten profil, ale kvůli těm mostům a tak. Jinak rovinka krásná, ale stále udržujeme 90 rychlost a přijíždíme na nádraží. Celkově asi bychom tady měli dneska udělat tu městskou, no. Ne, že ne. Tak, vychutnáme si to, kolik tady čeká lidí. A jo, hele, někdo tu je. Někdo tu čeká, počkej, já chci vidět, kolik vás tu čeká. Jo, to 20-30 lidí, ale jako ta linka, co si budeme povídat, koukneme na to. Není úplně, kdo ví, jak výdělečná, samozřejmě. Ale no, tak samozřejmě tam vede to kargo, už bychom taky měli na čase trošku vyměnit tady ty starý za nový, no, tam by to chtělo. Jakoby ta linka zatím, samozřejmě srovnává se to, no, ale není to prostě ono, no, není to ten tahoun jako na tu Prahu, kde jsme teda, tam je to úplně, a i ta Lipno, i ten Švýcar se celkem stabilizoval, jezdí plnej, což je super. Ta Jihlava, tam je to furt takový, ty vlaky není ono, ale jako můžete vidět konto zase, jako něco to sype, no, převážně to táhne teda to kargo, a jinak ty městský, jakoby, to tak jakoby, něco by se dal najít do plusu, ale s tím lidma je celkem problém, ale s čím není problém, je s penězma, 5 milionů na kontě, to je celkem dar, ale tak dneska budeme stavit a trošku si to zvelebíme a zlepšíme. Já chci vypilovat ty Budějce, tam chybí ještě to palivo a celkově to palivo už mě tady láká dlouho. Vymyslel jsem, já mám takový náčrtek, jo, zhruba, že by tam teda vedla železniční linka, kterou bych tady nově vytvořil, který budu rozšiřovat nádraží v Českých Budějovicích, udělal bych konečně i dolů tu elektrifikaci do toho Lince, nevím teda, jestli na to budu peníze, vlak tam taky nemusím vysílat úplně hned, ale jo, už tu elektrifikaci bych tam postupně připravil. Dál bych tady podél třeboňských rybníků do Dačic udělal určitě kargo zastávku, možná i osobák. Tady poslední, tady bych to z těch stáh nahoru doznojím, aby jsme teda železniční síť nezaváděli. Asi jo, nevím, jak to funguje. No tady třeba na Brno zpátky se napojit na ten osobák a udělat ještě výhybku tady, využít tady tu železnici, ten kousek, který tu máme. A tady bych to takhle ještě rozčísnul rovně přes Vysočinu, přes Vlašim, kde by palivo taky jsme zásobovali. A tady bych se napojil někde, buď bych tady udělal teda most, tady bylo taky železniční křížení. A tady bych ještě udělal tu poslední zastávku na tu ropu. Jo, a že bychom se pak zpátky napojili na tuhle tu železniční síť. Jeli bychom přes Tábor, pěkně až dolů, tady a jak říkám do těch Dačic, do proto palivo a zpátky, to bych pak vychytal, abych měl ten okruh už udělaný a myslím si, že to by mohlo taky hodně fungovat, takže asi bychom to mohli zkoušet. No pak jsem si chtěl ještě udělat nějaký dekorace, to s tím bych mohl začít, protože tady mám furt tady tu plošinku, já jsem se tady hrál, mě už tady vysvětlo spousta věcí. To znamená, já bych mohl klidně udělat i ty kreslící nástroje, ale upravíme si terén, nástroj pro srovnání, tak ten já využiju. Dáme si čtverec, dáme si velikost velikou. Tak a takhle to hezky srovnám, ty náklady jsou teda příšerný. Nicméně, když to bude takhle hezky rovný, tak já tam budu moct dát stadion, jsem tu myslím, tuším tady koncert. My jsme to tady trošku vychytali. A to nevím, mě by se líbil ten stadion, ten jsem tu někde viděl, to je myslím zde. Ten stadion jakoby
Není to asi úplně nejhezčí stadion, který jsem kdy viděl, ale myslím si, že by se celkem hodil. Si troufnu jakoby říct. Tamhle tribuna asi, že jo, v tribunu bych to spíš takhle. Ne, tak taková blbůzka, ať tu nemám úplně hlucho, no pak bych se mohl nějaký kostel, nebo něco takovýho. Nebo kašnu českobudějovickou, ale to je takhle, to je srovnaný. Jako za mě, proč ne? Ale tím asi dneska víme, je to tu, máme tady krásný fotbalový svatostánek, Střelecký ostrov, ty brďo, v továrním prostředí sice, ale hej. Jenom divizní ten. No a já to vlastně můžu i kreslícíma nástrojem, pokud se nepletu nějak hezky ukrypit, ne? Můžete jako udělat takhle zeleň. Která teda asi nevšude úplně půjde. Jsem spíš to dělal asi šeť, ne? Když tam člověk takhle to jako vybarví, hodíš tam takhle tu šedou, tak hned to vypadá líp všechno, ty brdě. Jsem úplně zapomněl, no to si ještě s tím si chci vychytat, mám spoustu věcí, že jo, je 38 rok, no tak já mám spoustu věcí ještě zamčených a tak dále. Ale jako na určitých místech, třeba v té industriální zóně, konkrétně tady, si myslím jako, že to vůbec není špatný. To jsem takhle načárat. Tady bych třeba nechal nějaký parčík trošku zeleně. Tak si myslím, že takhle to má asi vypadat. Co? Fotbalový stánek, hele. U depa. Ha. Asi jo. Tak, už nám přijíždí vlak. Bezvadný. Tak počkej, teď tady to rozšířím. To bude dneska zásadní a důležitý. To konfigurace. Tak, železnice. Standardní kole, vysokorychlostní kole by taky byly dobrý s trolejovým vedením. Ne, že ne. Nástupiště, ano. Budovy pro cestující ne, a nákladní budovy taky budu potřebovat, ano. Je toho dost, prdě. Je toho dost, tak počkej, já musím asi začít železnicí. Standardní trať s možností trolejového vedení omezenou rychlostí. Tak asi tu. Jsme dali teda takhle. Tak, teď na to budu potřebovat nástupiště. Nákladní plošina na procestující, tak procestující, boom. Bum. Já si myslím, že 4 nástupiště by měly stačit, ne? Teoreticky to elektrifikuju to. No, vypadá to, že jo. Bych to taky nějakou střížku, že jo, asi, nebo něco takový budovy pro cestující. Malá vedlejší budova se poskytuje kapacitu pro 15 cestujících, to co jsem dal, to se dá takhle, jasný. A to bych poural, ale tady už ne, taky, sakra, tak tady. Jaj. To je škoda, že to bude odstranit, to by bylo zrovna docela, to by se sem i hodilo. Ano, tak bum. Já se toho budu bát. Nákladní budovy, no tohle budu chtít určitě různé, co je tohle, podchod, střecha, aha, střecha nástupiště, to asi budu chtít určitě. To si dáme takhle na trojku, ponovu, rekonstrukcio. To mohlo možná to nástupiště zastřešit. Asi celý. Či? Tady asi taky. Tak, ale to je fajn. Boční vchod. Můžu hrát tak maximálně sem, ale šel by tam člověče. Tak já tam dám. Protože tam jezdí lidi, nemám to asi pauznout trošku a to se mi líbí. Začíná líbí, tak počkejte, ještě. Ještě potřebuji železnici. No, pět takhle nástupiš a tady už bych dal proto no, náklad. Znamená, tady bych to dal takhle. No, přesně, a tady bych dal vzadu ještě železnicí. A ten avizovaný náklad, tam to bych nechal ještě jako pátý rezervní nástupiště pro lidi.
To bude stačit. To bude úplně bohatě stačit. Tak to se může využít jako duální. No ale teď. Ha! To jsem jakoby ještě se můžu podívat. Budový proces nákladní budovy. Střední hlavní budov přístupuje z ulice pro nákladní stavit po 40 položek nákladů, ty prdě. Když to všechno by musel. Odstraní. Velká hlavní budova s přístupem z ulice, ty budeš, my jsme tam, tam je ten náklad budeme tady řešit, že jo? A jestli to budeme ještě distribuovat, to tam prdnu, ty budu nějak peněz. Bude obrovský kargo centrální nádraží, už se těším. Tak, podchod tohle bych neřešil, 5 milionů, super. No teď bude tak ty kole, tohle bude peklo. Ale zabojuju a udělám, to znamená, že to silnice ne, železnice. Trolej, ano. Teď budu se tady to spojit. No plus minus, ale tak jakoby v podstatě jsem z toho vybruslil, by se dalo říct celkem elegantně, uvidíme, jestli to bude fungovat i či nikoli. Tak dále bych potřeboval ten jich upravit, tam to je taky celkem zásadně, zatím mám peněz dost, takže to je v pohodě. Tak tady musíme udělat teda spojení na jich, nějaké pěkné, příkladné, dáme tam semafory. Jednosměrné, ano. Šup. Co? Jo, on je tam asi vláček. Vlák linkače byl lípno. Se musí předělat komplet, no. On nemá jakoby jasný, ale nemůže být ještě jednosměrná, protože není hotová. Blázen. Ne. Tak počkej, já ji dodělám, to bude tím to asi bude. Počkej. Zachovat elektrifikace, všechno máme. Popraskáme teda podél, tady bych jakoby asi nic neměnil. Tohle si myslím, že je dobrá teda do lince. Budoucího lince, kolik to stojí, to je peněz, jak želez. Tady už bych spozornil, nebo tady ještě ne, ale tady už bych spozornil někde. Tady ten přejezd se bude asi špatně, ale ne, tady ještě brzo, ale tady už by to chtělo trošku. A tady je zrovna ta hezká šumavská. Tady to bude těžce zdvojit ta trať. Tady už se to bude trošku. No, ale tohle pošlem do depa. Respektive. Já za ním zavřu koleje, aby klid. Za Švajcarem. Hlavně jsem to elektrifikoval minulý. Já nestavím, já bourám. Tak. Co se zapauzneme? A musíme tady udělat úplně jinou, modernější železnicu, to znamená. Tady by potřeboval se nějak... Tady teda asi to nebude nejrychlejší do toho lince, nicméně. S tím se jako nedá moc nic dělat. Pokud to aspoň teda přijmu jako takhle. Takhle nějak. Třeba klidně takhle, tak. Nebo jaká spirála.
Ale kolik to tady nemyslím, no, tady ten úsek prostě ještě v tomhle roce není úplně připravený na vysokorychlostní dopravu, nicméně. Bude to aspoň takový hezký. Tak tady bych teda furt jel nějak, aspoň držel tu stovku. Pokud jenom trošku možno. Pro toho Švajcara. No tady se to musí nějak rozdělovat, ale jak, počkej. Tak to musíme myslet dobře a hezky. Tak, dvojitá kolej, ale tady už to bude jenom jedno. Ale dvojitá pojede do Lince. Tak to udělám, já už se trošku tuším, budu se teda si upravit cestu. Pěkný monument, za 2 miliony by to ale byl, projíždělo by se hezky a hlavně bych si to srovnal, nemusel bych tady stavit tunel. Už bych tady tu železnici krásně vedl jenom podél. Tady bych možná ještě musel trošku vejš, ale už bych se do toho Lince dostával. Že 2 miliony, ty bylo za to přemostění. Fíha. A tak ten by to mohl zůstat už v podstatě věčně, ten most. Navíc by to byla fakt hezká cesta. Panoráma tady, ty bude odsaď z mostu. To asi nechám, člověče. Tady potřebuji, aby jsme byli teda co nejníž. To je moc. Tak takhle a tady bych potřeboval asi být asi teda takhle. Tak to bude asi nejlepší. Čistě hypoteticky, au, já to teda dám, ale to jsou rány. Jsem se rozšoup dneska nějak. Tady bych přesně. Tady by se mi totiž líbilo to takhle hezky. Říkám, ty rychlosti tady budou všelijaký, ale teoreticky. Tady mezi těma průsmykama, čověče. Ale seš tu, viď, seš tu. Podívej se. Seš tu, za 145. Je otázka. Jo, tam chybí furt. No, já bych si měl vrhnout spíš asi na tohle. Tady teda ještě rozšířit, aspoň jsme měli nějak zhruba přehled, jak to bude teda vypadat. No tady to bylo by podstatně levnější, ne? Já to dělat ten Lince, já rozšiřovat nechci. No ani bych na to asi už neměl, ale tohle by už nemusel být jaká pálka. Vypadně takhle. Zanechám zatím, ať to máme aspoň připravené. No tady jsem chtěl přesně pod mostem vyvést ten motorák. Já to někam takhle, tak jsem lehce se napojí aspoň v 60. Bum. No logicky, to je pravá, aby tam mohl potom přijet i z té dolní. Tak mu tady hezky ještě bych řekl udělal odbočku. No, to mohlo fungovat, ne? Tady semafor máme, když dáme semafor ještě zděs. Jednosměrný ano. Tak, ano. Tady bychom teda ještě měli. Ať ho nesestřelí Mezinárodní expres Lince. Takhle. Jednosměrné ne. Tady jsme dělali takhle a takhle. Pán by tady možná nemusel být ani tyhle semafory, podle mě. Už to tady podle mě kazí, když je tu. Já to zkusím vymazat, aby to tady nedělal bordel. No myslím si, že může vyrazit, ne? Ještě teda musíme spojit cestu, to by taky ode mě bylo docela prozíravý. Tak mu stavit vlastně ty venkovní dálnice. Významná okresní silnice, no tak to ježiš. Ukáž. Ty budu, to je velice významná okresní silnice. S
ústřední okresní silnice. Může být. My jsme to hezky takhle vedli podél tohohle. No, podél té tratě. Jako to bylo doposavač. S tím, že teda... Na Chlinc, no a tady máme připraveno do Lince, což si dostavím asi následně příští epizodku. Mě šlo spíš o ten okruh, jak jsem říkal, tady to bude taková bokovka, která teda stála evidentně víc, než jsem si jako představoval. Tady bude monument tady fotbalového stánku. Semafory. To jsou fóry, tak počkej takhle. Jednosměrné, ano. Teď už potřebujeme obousměrné. No, důležité je, že já tam můžu to kargo už konečně zvát, což je fajn. Tak to je první část, teda vyšla celkem fajn. Teď se musím vrhnout na část 2 a to je na ty dačice udělat. To bude ještě 2 700 000. No to musí být až tady odsaď výhybka, tam je to jakoby jasný. Takže tady musí být prostor. To bude těžký ještě pro vlak. A až řeknu třeba tady někde teprve, i furt je to blízko bych řekl zbytečně, ale až tady teda někde bychom se mohli stáčet na to dačicko, ty brďo, to je strašně. Chtěl dřív, no, ale to je... Já jsem pak přemýšlel využít tuto trať, jo, tady, že to je zase škoda, jako nemít to kompletně a nezajít do Budějc, ale... Tady to už jakoby... strašně těžký tohle. Bych pak musel udělat něco takovýhleho. Vzít to potom podél Novohradských hor. A taky by to asi šlo, kolik to stojí, 81 000 a jedeš stovkou? No to ne. To jde, když to ještě někdo rozšířím, pojedeš stovkou. To je pomalu vysokorychlostní trať, ty brňo. Kážek to vypadá tady. Blbě. Dobrý, hele, dobrý, nakonec čověče by to jako asi nebude tak špatná linka. Tady bych teda dal nádražíčko. Asi kombinovaný spíš kargo, ale tak možná bychom tam mohli dát i ten vlak. Ten by se tam nestratil, ale jako by asi nechci, asi už to nebude dvoukolejný. To bude pro mě asi horší. Nicméně, tady bych si dal teda nádraží s dovolením, kolik mám 2 200 000. Nechci taky osobní stanice. A to můžu kombinovat, takže to vlastně jedno. Takže dáme typ kolejí, vysokorychlostní stane troly, ano. Tady to necháme teda 160 metrů a železnice dáme dvě klasické nástupiště. A teď otázka, no. No ono tu půjde převážně o to kargo, ale já tady budu se teda ještě s dovolením dačickým upravit trošku cesty. Snad prominou. Vlastně si radši zachovat tramvajová kolej, zachovat, ale ani zachovat nebudem. Tady bych totiž udělal výjimku. Tak, uděláme takový dačický okruh. Což bude úplně super. A teď tam hodím teda ta nádraží kombinovaný, to teda nechám, dvojka nechám. Dám to někam semhle. To bude teda trošku hůř stavit asi. Ale půjde to. No.
A moc lidí to asi nevím, tak ono pro začátek. No, nechám takhle asi, tady bych to nějak... Když přijám se na sebe blbě napojovat to trať, viď? Já to fakt potřebuji dát někam spíš na tu druhou stranu. Takhle asi, no, by to bylo pro mě. Ještě lidi jsem tam chtěl nějaký, no, dostat, sakrble. A nebo to dám přímo takhle, bude to aspoň v centru. A... Bum. Karta leží, hra běží, je to v centru. Je to v centru. Dosáhlo to docela daleko, já to viděl. To neokecáte, no, teď tam teda jenom přiblížíme. Přiblížíme ten vláček. Tak, takhle. Šup. No, zatím to nechám asi takhle, 100, 120, to je úplně optimus. Optimus suprus. Tak, tady bude samozřejmě ta kargostanice. To znamená koncová stanice pro cestující, nákladní stanice. Nákladní stanice, železnice. Nechám dvě, dílku asi teda dám 240, typ kolí, vysokorychlostní troly, ano. Tak, a to by sem dal. Aby to nebylo na rovině, pokud možno, no to nádraží, ale... To jako není úplně jednoduchý. Tam je to už moc zase zvýšok. Je úplně obrovský. Mně se mi líbila koncovka. Takhle, čistě hypoteticky. Tohle by šlo, ale teď. A musím dělat cestu, že jo? Bez tý to prostě neveme. No za 2 miliony tady jako právě bych pokračoval tady teda k těm ropným plošinám. Tam jiná cesta nevede, to bych udělal takhle, že to už jsou 2 miliony, takže už nemala, půjčku si brát asi nechci, ale jakoby jo. Tady bych právě udělal další kargo stanicu. No tady bych se napojil v okruhy hotovej, pak už to jenom, no okruhy hotovej, ještě to bude ještě velká práce, ale máme dočický nádraží. Jakoby, kdybych to zase trošku chvíli nechal popohnen. Já si tady ten projekt malinko zakonzervu, tady to máme spojen, což je úplně super. Hlavně mám teda radost z tý linecký. Tady jsme teda udělali pěkný progres. Teď bych potřeboval vydělat něco na ty vlaky a tak. Pokud mě to úplně nezrujnuje. A doufám, že ten švýcarský expres se chytil. Ale vypadá to, že ano, no, káž, tak si tam nedáme takhle momentku pod mostem, to ten frčí strašně rychle. Nestíhala, ty. No, tady se v úvozovkách napojíš na naší vysokorychlostní trať. A i to bude jako je trošku. Káže, tak naše, počkám na ten příjezd do těch Budějc. Tam na to sofistikované křížení. Bočka na Dočice. Čeká tu vela lidí, vela. Oho, nový ten. Nové vozidlo. Tak, ty seš kdo? Jihlava. A Brňák náš, slavný. Doufám, že Pražák si nepoškodil a vozí furt stejný pálky. Ještě jsme jak říkali městskou v Brně, no, jsem velký progres, ale Brňák zrovna přijíždí. No, no, no. 20 lidí ze 70, no to je těžká bída, tak to víš, tady by taky byla městská nebo něco, ono by to Brno žilo, ono to pokrytí toho Brna. Je to všechno dlouhé lokty, no teď jsem fakt investoval do té železnice, doufám, že se mi to nerozsype, ale tak nemělo by, když napojím ještě linku z toho lince, což už jakoby nebude tak velká investice, to si zprovozníme, ukážeme hned příště. Já si tady třeba ještě vrazím pár milionů jen tak naživo. Ať máme těch 13, ať se to stenčuje, jinak teda nějaký ty dekorace už první proběhly. Máme teda postavený fotbalový stadion, což je fajn. Máme teda, Budějce jsou jako pěkný, Budějce se mi líbí a bude hůř ještě. Rozšířili jsme nádraží, celkem jakoby radikálně. Tady ten přejezd teda lidi bude štvát hodně, protože tady asi bude jezdit svýho času vlak docela často.
tak zase už tady můžeme ty švýcarský expresy jakoby mít dva klidně, no. Jestli by se to z toho Lipna vyplatilo, těžko říct. On to je tak najeden zatím, no. Ale z těch dačic, tam by taky mohl jezdit. Tam teda to křížení by bylo trošku... Ale tak vymyslíme, no. A tak on by se zatím neměl s kým křížit, jenom s tím nákladním, když bych jednou za čas tam ten nákladní projížděl. Což nebude taková frekvence. Dobrý, už se těším. To bude o 900 minus, jo. Jej. Co jsme s tím udělali? Koho jsme potkali? Co vám to nalhali? Výměna těch linek, ty brďo a nový linky, destinace. Nestíhla. Nestíhla. Ale o 640. Ještě něco splatím, něco našetřím a postavíme si to společně. Já to úplně nechci. Nechci rozsofrat a chci mít fakt klid. Ta půjčka může být totiž smrtící, ale roste nám to pěkně. Líbí se mi to a jsem rád, že vám taky. Takže to bylo brutální rozšíření železnice na nákladní, které teda dotáhneme příště do konce, plus osobní doprava do Lince. Překopaný tady u Lipna křížení železniční, celkem sofistikovaný, hele, lidem jsem tady postavil asfaltku, tak ty už praskají do Lince na pána. Lipno nám taky docela skvětá. No, nevidím důvod zatím něco mít, no, musíme obměnit ty, no to je tady nějak hezky vidět ze zhora, musíme obměnit prostě ty hlinky, no, která se svítí. Takže, vážení přátelé, já vám děkuji, mějte se krásně, užijte života a budu se těšit u další epizody ze hry Transport Fever 2, a nebo třeba u nějaké jiné, mějte se krásně, užijte a...